Zdravím Tightrout, vítám vás u 5. dílu Immortal Empires za ještěrky z Itzy, kde jsem našel našeho slánského kněze. On to totiž není agent, ale generál, takže nějakou dobu ještě zůstane v rezervě. Snad nám chlapec nezmizne, no ale neměl by. Dneska se budeme řezat tady s temnými elfy, do toho asi i s upířím pobřežím, protože kluci vyhlásili válku, jen co nás napadli, tadyhle temnoušáci. Bylo by strašně fajn, kdyby kult Soteka se trošku pochlapil a zabral ještěrkám města, tím je trošku rozptýlil, a my měli čas naverbovat druhou armádu. I když teda popravdě se mi do toho vůbec nechce, protože nám to likviduje příjmy. A to jakože brutálně. Tak. Teď. Jak my to vymyslíme? A já si myslím, hele, že tady ty dvoje salamandří smečky budou to právě ořechové, protože na toho draka si moc dobře pamatuju. Takže opatrně s tím. No a teď je jenom otázka. Jestli to tu dokážeme udržet nebo nedokážeme. Tak, probuzení hvozdů, to by bylo ideální zabrat. Takto. Zkusíme tam zaútočit. Yes! Pyrhovo vítězství, ale to by mělo být v pohodě. 3%, takže si to pěkně obsadíme a máme novou smečku a nové kopiníky. Fajn. Tohle to si necháme jako rezervu. Takže, jsou tady bretonci, tohle to zrušíme. Teď se potřebujeme jenom vylečit. Teď se potřebujeme jenom dát dokupy, co já chci. Pasivní schopnost jen škrabnutí. Útok zblízka plus 12 velení. To by nemuselo... Au, moment. Tady, odolnost pro saury určitě. Ochránci ústrie, to teď budeme potřebovat. Tady si dáme medžem štítem. No jako asi jo, protože posledně nám docela dost chcípal chlapec jedna šikovna a to bojoval jen s krysým vojevůdcem. Takže s tím musíme opatrně, zase tady pospojujeme asi nějaké... Pospojujeme pár skinků. A naverbujeme nové, takto. 900. No, teď si nás napadnou, a co ta Bretonie, válčí s někým? Ej, oni s nima válčí taky. A teď je otázka, kdo pojede dřív, jestli Bretonci, nebo tady chlapci jední šikovní. A plus, kde je kde je hlavní generál? Protože to jsou nějaké podřadné pofidérní armády. My to tady vezmeme tím pádem. Jo, já musím sem, možná se budeme muset trošku léčit. To ještě uvidíme. Každopádně tady to chceme skoro celé zabrat, že jo. Dostali jsme nějaké... Hele! Dohoda o neutočení. Yes, obchod. Yes, průchod. Jasně, už to tam švihej. Já vás vezmu do konfederace. No, už tam šuptám. Já vím, že mi to dalo, že s nima mám bojovat, ale proč bych to dělal? My máme nepřátel víc než dost, takže... Ach, hele. Hele, tady jednička, tady by to chtělo. Aby nám kluci vzali konfederaci. A když tady dostanu přes držku u vzbouřenců, u upíru, tak nám tu konfederaci dají. Počkej, tohle je vzbouřenecká upíří hrabata. Je zajímavý, jak upířská nákaza od upířího pobřeží tvoří upíří hrabata jakožto frakci rebelů. A většinou je to, že to je ta daná frakce, no ale tak co už. Hele, upírská nákaza je upírská nákaza. To je argument, který nic neuděláš. Já bych teoreticky si tady mohl naverbovat nějaké skinky přes toto. A trošku zvednout naše počty. Protože jedno kolo já určitě budu moct verbovat, jo? Tady je problém,
že to další není jisté, jestli nebudeme muset bránit. Pak bychom naverbovali asi i proslulé oddíly a zkusili s tím něco vymyslet. Největší problém je ten drak. Jako to je největší problém. Nic víc tam ten chlap jen tak jako nemá. Ale ten drak level 19, to budeme muset... To budeme muset nějak brutálně snipenout. Ha, já si myslím, že je tady chlapec. No, tady to ještě bude zajímavý. Co ti Bretonci? Bretonci jim tady zablokovali. Výborně. Pán Bretonec zablokoval cestu posilám. Takže my se můžeme vypořádat tady s těma armádama kolem. Tak, teď máme tady vojsko. A tady vojsko. Musíme nejdřív pořešit tohle. Pyrrhovo vítězství a všichni mrtví, no tak to ne. Tak to asi nemyslím, že bychom měli jako tady dostat takhle brutálně přes držku. To určitě ne. Nikdy bychom dostali přes držku jen tak jako lehce. No tady jsou totiž ty. Tady jsou totiž ty děla. Je tady nějaký hnusokrab, nebo co to krabo hnus. Do toho dav pirátských bombí zombardérů. Musíme snipnout Lorda. To je náš hlavní cíl. Snipnout tým Lorda. Jakmile jim snipnout Lorda, tak jsme v pohodě. Tady jako není nic jiného, co by nás mohlo zastavit. Jo, ale tohle jsou nepříjemné potvory, to vymaže náš slám. Tam stačí jedna bomba, respektive jedno skaduš a je to vyřešeno. Ale, jestli jsme se dostali, to je otázka, jestli jsme se dostali na toho lordíka nebo ne. A já tady, koukejte na to, to jsou samý prostě střelci, tady samohnusí. A zahájit rozmisťování, takže. Tady půjdou vy, protože vy jste pomalí. Tak, a tady půjdou skinkové, protože potřebujeme to obklíčit. Tady půjdou. Tohle je tež psycho. Jako tohle je tež psycho, protože my je můžeme dát úplně takhle krásně, brutálně na ně. Tak. Takže ty seš tady. Ty vyvalíte dobře. Kde je ten jejich generál? Vidí ho někdo? Tady, že? OK. Já se totiž na něho musím dostat. Ty si musíš zapnout lečení. Tak, zahájit bitvu, ty dáš lečení na tebe. Tak. Naběhněte takhle, kluci. Naběhněte. Počkej, to mi to zebral, co jsem nechtěl, ne? Naběhněte takhle. Tak, ty tam rovnou na něho naběhni, takhle, takto. Tady budeme dělat možná nějaké obchvatné manévry. Teoreticky bych se mohl dostat možná na ty střelce. Tak, my se začneme stahovat, protože teď jsme jako teď se nám podařilo vylákat je z hradeb, tak říkajíc. Au. Tak, tohle je hnus ovšem. To je hnus ta střelba. Moment, tak nevím, jak to teda udělali. Tak, dejte se tady na tohle. OK, jak jsme na tom s těma dav pirátských zombí střelců? Tady vypadá. Já potřebuji se dostat tady přes tyhle ty velké zmetky. Tak a teď se jako musíme dostat na ty střelce tady. Tady pošleme kopíníky. Protože můžeme.
sestřelte tady ty letající previty. Ty naběhni takhle, teď. Ty naběhni sem, vyjděte po nich. Dokážeme shodit tady ty zmetky z hora, nebo nedokážeme? Wow. Jako to bombardování je docela drsné, musím říct. Tak. Nice, naběhli jsme tady. O, výborně, tady naběhni. Ty naběhni sem. Ty naběhni sem. Takto. Takto, takto a jdeme. Máme nějaké další skadušti, jo, my máme těch skaduš. Hoď to tam, protože jednak nám to furt dává obradu. Tak tohle zdrhá, naběhněte sem. Prosím pěkně, děkuji. Tak, tak. Tak, tady nemáme nikoho, kdo by bojoval. A tady vyhlazují nějaký ty minomety. Ten generál, zab ho. Jste si zpamatovali, nebo jste posílili z města, nebo co jste? Jo, to jsou ty. To jsou dříve zdrhnuvší jednotky. Krása. Ale sakra, teď neříkej mi, že tady vás rozsekají blbí střelci, jako to vůbec. To nehrozí. Ale hochu, tady má žít bojovat, tady má žít bojovat. Upíří pobřeží je těžší v tom. Upíří pobřeží je těžší v tom, že jejich generálové jsou střelci. To znamená, je to dost těžší se na ně dostat. Okay, ale něco málo, jo, něco nám sice zdrhlo. Ale vypadá to, že jsme relativně v cajku. Ten generál je v háji, ten prostě umře. Tady stačí házet ty skaduše, což nám bude dávat odolnost. Pecka, generál umřel. Sice to celé rozpadne. Kdyby se na něho dostal dřív, tak ty ztráty budou mnohem menší. Ale OK, nikdo nám neumřel. Jediné ztraty, co máme, tak jsou na skincích. No, tichá, ale oni taky jakože dostali pěknou čočku. Já teď nevím, to tak vypadá, že dostali salu z těch minometů, nebo co to je. Párkrát pořádně pěkně do ksichtu. No. Já mám radši kanony teda, než tyhle houfnice, i třeba za Reich. A radši používám kanony. Ty houfnice mají velký problém, že mají malou přesnost. Ale je pravda, že když jich máte hodně, tak tady tohle nemusíte řešit úplně, protože prostě vždycky je, co trefíte. Jo, tady bomby, jasně. Tohle udělalo hromadu teškilů. Nějak tam kluci neoběhli, ale Saury jsme zachránili, což je fajn. Oni už teďka mají docela pěkné bonusy. Ze všeho možného, takže jediné, co potřebujeme, aby nechcípli. A už to bude s nima jenom lepší. Já teďko stejně nevím, jestli pojedu full build na ty, jestli pojedu full build na chrámovou stráž. A nebo tam nějaké saury zamícháme, což by asi nebylo úplně špatné, si myslím. Ještě uvidím, já si musím oživit, jakou má ta stráž statistiku. Já si to nepamatuju. Oni určitě jsou lepší než sauří kopínici. Tom žádná. Zase taky jsem jako něco dražší, že? Vezmeme 7% doplnění, to se nám hodí. Tak. Bohužel jsme je nedorazili. Bohužel jsme je nedorazili, což není dobře. Ale to napravíme. Jední skinci, OK. Tak ty řekněme, že ty skinky obětujem. A sakra, tady mi jdou do města, já jsem se tam chtěl dostat. Já jsem se tam chtěl dostat.
Vedeme do... Ne, proč se nemůžu dostat do města teď na... No tak, to je pěkně na hobby. Každopádně, 17. level, to je to, co se nám hodí. Útok zblízka... vzbuzuje hruzu, já si myslím, že... Jo, ty máš obranu dobrou s tím štítem. Takže ti 100% zvedneme útok, tady máme 14. level. Můžeme si dát, že velení, imunita, rozvířená obloha. Znalost magie, lepší pasivní vodič, jestli to je lepší dobíjení nebo co. Tak si to nahodíme, tady chceme magiemu štítem, už se nám začíná to tady pěkně rysovat. Blbé je, že... To je potřebu dát na vládnutí, nebo jak to tady uděláme? Asi jo. Jednak mi to odemkne technologie, teoreticky. Teď to samozřejmě záleží, jestli já se dostanu... No tady má kanóny, no, teď ti Bretonci. Ten by se tady neměl dostat. Ten má úplně taky jako základní jednotky v podstatě. Tady jsme celkem v pohodě, si myslím, proti tomu pobřeží. To upíří pobřeží by teoreticky mělo jako fungovat dobře proti nám. Tak, chlapec se stáhnu a teď je blbý, že se tam tady teď jako dostane, no. Což je jako pěkně na houby, musím říct. Takže já to tady strategicky stáhnu, pošlu dopředu vás. Když tak obětujeme město, což se mi úplně nelíbí, no ale... Já potřebuju naverbovat nějaké jednotky ještě. To tady, řekněme Saury a Kopiníky. Něco takového, zbytek narveme s kýnkama a půjdeme dopředu. Bo ideálně by to chtělo i to, no. Tady si dáme povzbuzující přítomnost, protože to jsou levely. Chtělo by to nějakého magiča. Což já nenaverbuju, protože nemám. Ale... No, nemám. Není magič. Dostavili se nám baraky, což je super. 150 růst taky není úplně špatný. Máme trojku v penězích. Takže tady bychom mohli nahodit... Lepší růst. A tady... Prachy. Ty prašule, ty teďko budu potřebovat. Tohle město je relativně bezpečný. Že ty mělfové se nemůžou podkopávat, takže jsme... Cajk. Teď záleží, co udělá ten sotek. On tady měl ještě někde druhou armádu, ale aktuálně jako to vojsko tady není nikdy. Je to špatný, je to jako hodně špatný s tím. A kluci si to zabrali, takže mám takové podezření. Výborně. Destičky, střelivo, skinskou pěchotu, vylepšení skinku, tady saury, vylepšení saurů. Rychlost, salamandry. Tady, já bych si mohl dát náklady na stavbu. Útoky jeden pro veškerou skinkskou pěchotu, hele, to se mi líbí. Skinkové, to je filler, to budeme používat furt. Protože to můžeme verbovat skrz základní baráky. Takže kdekoliv můžeme doplňovat ztráty skinkskou pěchotou. Takže to se mi jako líbí docela. Teď je otázka, jak se to vyvrbí zde. Protože bohužel jsem nemohl zůstat, no. Bohužel jsem nemohl dostat se zpátky do města, což mi jako taky sejří, že přes ten zrychlený. Těsná poražka? Wow, jako ta těsná poražka je sice super. Těsná poražka je sice super, ale moc velké ztráty jsme jim tedy jakože nezpůsobili, musím říct. A zabrali nám to, nebo ne? Bretonci se stahujou. Tady se to celé nějak jako to. Chajnův mi získám, vykradeno zase. Jo, takže mi to sebrali. To je právě pěkně na houby.
Tak, já si totiž moment, já to vím, jak to udělám, já jdu sem. Pyrhovo vítězství a všechno mi to umře, ha. Děláme bleskové. Vyřešíme si tím polovičku. Máme další speciální oddíl. Už se nám to tady vyletlo, už se ty brány opravili. To je furt makanon. On se tam furt dostane do toho města, já jsem měl zůstat ve městě. Tady si dáme velký bílý ještě, to máme regeneraci. Magické rezervy, ať tam můžeme házet skladu už čím dál častěji. Tak, no, tady tohle je blbý. Tady je hodně míň jako nějakých těch. Já si tady musím pospojovat jednotky zase. Tak, jdeme verbovat. Tak to. Tady ta upíří nákaza tam je zničí naprosto. No a tady to prostě nemělo padnout, to město. Ty ztráty jsem udělal úplně minimální, kurník. OK, tak to jdeme do města, jdeme doverbovat nějaký zbytek, něčeho. Co tady potřebujeme? Teďko by se mi hodili nějaké potvory, ale zase nechci verbovat dva tahy, nic. OK, uděláme si tady potvoráka jednoho. A nějakou pěchotu, to už zkusíme skinky, ať si dostaneme na jeho střelce. Teoreticky, jako tady to město nemělo padnout. Fakt, že nemělo. No ale... Kdo mohl tušit, že kult Soteka dostane takhle brutálně těžce přes držku, jo? To jakože nebylo úplně v plánu. Takže potřebujeme tohle vyřešit. Tak, tady hold, ta naše hlavní armáda je v háji. Prostě zasekaná na upířím území. O cože mi, nechceš mi říct, že ty mi dobiješ tu neštovičnou slatinu, protože prostě kultoteka chce co? Vojenský přístup, jasně. Dobíjej si, však ses mi coural po území. Neříkej, že nic neudělal. Aha, dobré, Borec nezautočil. Pyrhovo vítězství. Všecko mrtvé. Já můžu ustoupit, ale to nebudu dělat. Jdeme to vybojovat. Potřebuji se dostat na Harkona a sejmout Harkona. Tady není tak brutální dělo. Tady musíme naběhnout na ty střelce, to jsou všecko jako základní piráti, jakože docela slabí hodně základní piráti. Tady není nic, jakože nic doslova. Je pravda, že my máme rozbité ty jednotky, ale taky to není zas tak strašné. Jo. Potřebuju vzít, dostat skinky k ním a něco tady jako vymyslet. Generály a jednotky mám hodně v pohodě, takže jakmile to tam začneme kidlit, tak to začneme kidlit. Možná mi umřou chameleoni a chameleona nemůžu verbovat, protože jsem přišel o město. Já jsem přišel o toto, ale to si dobijem zpátky. Podle mě se ti temní elfové stáhnou zpět. Podle mě jo. Tak, nasměruj magii, zahaj, rozmisťování, výborně. Máme jako musím říct krásné terény. Tak suprové, jo, já jsem vlastně to, ha, si říkám, co se stalo a já jsem spojoval jednotky, proto mi chybí 3 skinkov. To nevadí. Jo, hlavně zase za tím skinku zapomínám vypínat toto. Tak, kde jsou chlapci šikovní? To přímo před náma, výborně. Tak. Tak. Harkon je naštěstí nablízko, i když počkat, on je taky střelec, kurník.
Tak. Tak to... OK. Dokážeš se dostat na toho Harkona, nebo nedokážeš, to je otázka. Říká, tady někdo je, ne? Jo, ale to je v pohodě. To jsou prašiví psi. Tak, ty máme jamočka tady. Ten se tady samozřejmě nedostal, výborně. A chce to začít házet, prostě, ne, nemůžu, jak to? Harkon mi něco zrobil s kouzelníkem. Výborně. Harkon mi něco zrobil s kouzelníkem. Kde jsi? Už tady proběh? Proběhni. A běhni tam. Výborně, projdi. Nice, tak teďko tady jenom musíme začít házet prostě ty skaduše. Tak, tady můžeme zavřít, zapnout obranu. Tady můžeme hodit další skaduš. Leč mi hlavně tohodle, protože jinak jsme v háji, když nám umře. co ty kanony. Tak. Můžeš mi říct, proč nebojuješ tady s ním, když máš bojovat tady s ním? Jo, můžeš mi říct prostě, proč nebojuješ s kým máš, kurník. Dobré, jdi pořešit tady toto, ten generál to tady musí zmáknout, jak to se. Akorát Clan je pěkně v háji. Clan dostává přes držku. Zakosti to tam. Nice. Protože mě tady ostřeluje tady ta partička, to není dobře. Zdrhej! O, sakra. Dobrý. Zachránili jsme ho. Neříkej mi, že toho Harkona nejsi schopný zabít, kůrník. To tady paní s tou pistolí je vůbec jako něco. Vůbec se nestydí, jo. Hej. Zapte ty střelce, kurník, bo. Tady to jako není dobře. Jo, tady mi vymlatili. Jo, oni mi ho zabili. Kurňa. A to podle mě palil, po něm musel palit ten Harkon. Nebo ten kráb, nebo někdo. Ale to všecko tady, to je všecko vymavito, jakože mrtvé.
Ale jinak... Co ty kanony? A už se těším, až budu mít Karnosaura, protože to bude aspoň nějaký použitelný trošku. Jak mám regeneraci, tak nás teďko ten Harko nezabije, což je fajn. Ale štve mě, že mi umřel Krork. On by měl mít nesmrtelnost, ale jako legendární lord. Doufám. Tak. Nicméně tohle to jsou v podstatě všechny armády nemrtvých. Tady kluci mají. Takže teď je otázka... Co, kde, jak a proč? A je bylo úplně dobré. Víš, v podstatě jenom ten slán, no. Jenom ten slán dostal přes držku. Hosnajpli letci, podle mě. Možná samotný Harkon, možná tady ten dělostřelecký přízrak, previden. Možná i ten. Uvidíme. Hlavně uvidíme, co budou dělat Bretonci, jestli se tady zmocní městečka, využijou příležitosti nebo ne. Na druhou stranu by mi to umožnilo vrátit se dřív proti temnou ušákům, ale když jsem se tady tak jako nadřel, tak to chci sebrat já. Stejně musíme z toho ústrie vyflakat úplně. Jo, takže já to tam budu muset nějak vymyslet ještě. Já to tam ještě nějak budu muset vymyslet. Škoda toho Krorka. Tak uvidíme, jestli ho budeme mít nebo nebudeme mít. Třeba trpaslící prastaří předci, tak ti umírají normálně, nebo umírali ve dvojce a v jedničce, nevím, jak je to teďko ve trojce. Takže uvidíme, jestli chlapec má nesmrtelnost nebo nemá. Teoreticky, jak jsem se dozvěděl v komentářích, on už je mrtvý párkrát, jo, ale... Takže by mu nějaká smrt tady neměla vadit, prostě to nabalzamujem znova celé a vyřešeno. No ale těžko říct. Třeba to dopadne 10% léčení. OK. Tady se to Aram dozvíme. Kam se ti Bretonci hnou? Ne, dobrý, stahujou se. OK, stahujou se. Tady už ta nákaza tež jde dolů, což je fajn. Tady by se nám měla spravit posadka, což je taky fajn. Zraněn, výborně. Za jak dlouho bude? Za 4 tahy, že? Bez tak. 4, jo. 4 tahy a bude ready. Tak, super. A je otázka, jestli chceme třeba tohle dorazit? Ne, já si myslím, že nechcem. Už naštěstí nechcípem. Nepotřebujeme nic verbovat, což je taky fajn. Tohle to se všechno dolečí, ty zlaté frčky bych nerad spojoval. Vždycky škoda, když už jako tak se moc vylečili, vy to. Obrana v boji zblízka, odolnost proti kouzlům, hbitost ještěra, ochrana, velikost aury, to by se nám taky hodilo. Ale tady, za jeden bodí 10 obrana. To je strašně, strašně efektivní. A ještě potřebujeme pár levelů, dostaneme Karnosaura. Tam už to potom bude veselější. Tak, super, tuto posadce. No! A oni by se sem neměli dostat, takže caj. A jo, oni už tady mají tlax. Oni už tady mají tlax, takže já bych potřeboval ten tlax potom jim sebrat nějak. A možná to můžeme zkusit vyhandlovat nějaké město za nějaké město. Teoreticky, tak, co tady tahle ta partička? Jo, oni se stáhli, možná zdrhli, nebo čekají, nebo dělají přepadení. Ach, ne, furt jsou tady. Kurňám, to je tak na houby, To je tak na houby, že to tady kempuje. Co my si přiverbujeme? To 40 zbroj, to proti těm elfům asi úplně. OK, přiverbujeme dvoje salamandrie.
ať můžeme když tak snipnout draka. I tady ty medvědy a to jinou verbež. Když tak to pak porozdělujem, že jo? Když tak to pak porozdělujem, mrkneme se na... My tady nikoho neznáme. Duchové z Pahulax, já vím, co jste zač. Bordelauxská vyprava. Může být. Duchové z Pahulax, kult soteka, obranné spojenectví. Už tam šuptám, chlapci šikovní. Tak, konfederace zatím nikdo, no, protože já mám sílu nízkou. Tak to. Spojenectví máme, teoreticky bychom nemuseli dostat přes držku jen tak. Tak to, no a já teď potřebuju nějaké ekonomické vylepšování. A jakože, já jsem sem schopný s hlavní armádou dostat relativně brzo, takže uvidíme, jak to tam bude vypadat. My tam nemáme support z magií, to je těžko. Nemáme bleskový úder, abychom to mohli rosto porozdělovat. Tam je to složité v tom jednom městě. Tam je to složité. Naštěstí já si myslím, že dokážeme zastavit, protože Itza je hodně těžce obrněná, teoreticky. Vždycky byla, hej. Je to legendární sídlo, musí to mít nějaké těžké kanony na hradbách. Ať mi neříká, že tam prastaří do toho nezabudovali nějaké pěkné vrhače atomovek. Nebo něco jiného, paprskomety. To by bylo strašně OK a super, skvěle, úžasné. A dal bych si konfederaci, prosím pěkně. Jako konfederaci? Nějakou tady s váma třeba? Tak v pohodě. Sotek mi asi... Sídlo je obleháno, my o vlku? My o vlku a vlk tady, zničení frakce, apoštolové a tak dále, pomíjivá trhlina. Ha! Umří, ha. Já ti dám! Já ti dám! No, akorát, že jsme nic nenaverbovali. Ale to nevadí, protože přesně v těchto okamžicích to je na to, abychom vyrazili hrdině vpřed. Protiúder. Protiúder. Proti... Drtivá porážka? To si děláš srandu? Tady s tímhle jako drtivá porážka? Město nebo planinka? Planinka a drtivá porážka. S tímto. Zapomeň na drtivou porážku. Byl nějaký pořad. Drtivý dopad byl film. Drtivá porážka, něco jak Takeshiho hrad. Americké, to znamená všechno postrované, ta voda byla taková hrozně moc čistá. Takeshiho hrad je super, na to jako vřele doporučuji. Na zasmání, geniální. S trojkou v žile, ještě lepší. No to bylo britské? No moderoval to ten chlapík z Top Gearu jeden. Aspoň pár sezon teda. A teď neusnu, když si vzpomenu, jak se to jmenuje. Každopádně také je ohrad originál. Japonsko. Takže šílené jako blázen. Jako, co tam ti lidi předvádí, to je psycho. Ale rodina zabava, na to se můžete dělat s dětma. Což se o většině japonských soutěží říct nedá. Tak jdeme tady. Mrkneme na nové jednotky. Hele, tohle je základní verze Bastiodona, nebo co to je. Taková přerostlá kráva, tyjo, žere to, zuby to nemá pořádně, ale tankovat to dovede. Když to pošlete do nějaké rozumné pěchoty, ne, co nejsou kopinici, tak si to s tím dokáže docela jako složitě poradit. Samozřejmě ne s elitou, jo, to vůbec jako nehrozí. Tak, tady máme naše salamandříky. Naše ještěrky. Mají na sobě nějaké zlaté, já jsem si říkal, jak se poznat, že je ochočený. Tady ten má čepičku takovou fešnou zlatou, ale ne všichni. Tak, to znamená, někde je tady ty půjdou tak jako z profilu, respektive z toho.
Ty jdeš sem, tady máme hromadu skoro mrtvých prostě jednotek. Ty půjdete v druhém sledu nebo v čem. No, jak jsme mohli mít drtivou porážku? To jako nedává smysl. Fakt nedává smysl. Jaký oni mají dostřel asi? Hele, zdrhaj! Už to tam flusej! Docela dobrý, hele. Docela dobrý, teď tváříme se nebezpečně. Bacha na ty kopiníky. Jo, nám pomáhá, že jsme za stromama, za kopečkem. To lítá úplně, to kupíruje terén. Kdy se to vyhlo radarům nebo čemu, tak a ba salamandři začnete plývat. Jo. Se nějak moc dlouho rovna tekucí. Flus. Flus. A už to tam lít. No. Jako čekal jsem, že to bude dělat větší bordel. Jako fakt jsem čekal, ale pravda, že jich zatím plývá jenom pár. Ale čekal jsem, že to bude dělat větší bordel, no, co se dá dělat. Tak. Tady máme nějaké saury. Ale. Přenecháme jim kopec, trošku se stáhnem. Budeme jim střílet do boku. Vy tady kurňa co děláte, naběhni se, jo. Nevyhle těch bazilíšků nebo to je těch bastionů, tak jsou, že vždycky se zjančí a pak to nefunguje. Vy můžete to řadění vypnout, ale... Hej, tak ti salamandři mě jako celkem zklamali. Čekal jsem to lepšajší. No, co se dá dělat, jo. Když třeba jenom, protože jich je po... Nevím, že no, je pravda, že jich je čtvrtina nebo kolik. Taky asi jim úplně přidat na ten náš pokrok. Jo, ha, lahvičku jsme dostali, takže zapni lečení. Budeme to chvilku pronásledovat, jenom ať ta lahvička dopracuje. Protože to je, že jo, za 10 až 8% HPček. Nevím, jak dlouho to trvá. Trvání... Počkáme, to je špatná schopnost. 33%, takže by se vylečíme nějakých 25% HP, což je jako rozhodně něco, co se vyplatí. Jo. Zvlášť, když z nás tady teďko čeká dobývání spousty temnoelfích držav, které teda šlo hydroplastikům jako první. Holci se bereme i ten kopec. Naštěstí to je takové to neúplně vhodné klima, ale neúplně velký průser na obývání. Takže se tam můžeme zakempit, tyto všechny baraky nás budou stát strašně hodně peněz, bude se to stavět dlouho. Ale tak kdo říká, že to musíme vylepšovat, že nám stačí se tomu věnovat jako lehce, až budou peníze třeba. Kdyby tady byli trpaslíci, nebo kdyby trpaslíci přišli v jednom městě, já bych jim ty baráky dal, nebo já bych jim ty horské sídla dal, abych si je zavazal, byli by to moji kámoši, kempovali by v těch horách a tvařili by se nebezpečně. To by stačilo, však co, morální podpora. Kuráci trpají zlíci, tyjo. Dostali tak strašně přes držku teď tady poslední dobou. Jo, vemte si naši kampaň za Grombrindala. Trpoši tam dostali přes držku, nebo teda částečně ne, ale my jsme odklonili hodně toho rage potom od nich pryč. Takže se dokázali lehce vzpamatovat, nebo to žádná hit parada, žádná velká trpoříše.
o trpaslících v Nehekaře a že tam jsou dvoje, dvojí trpaslíci, dvoje trpaslíčí výpravy v horách. Tak ty nepřežili, jedny zničil Skarbrand a druhou Nehekarovi následovníci. Následovníci Nagaše, tak. To je ten, jak on se jmenuje, tyjo. Hráli jsme za něho, je to strašné, jak ta paměť odchází. No, stáří. Obsadit. Jo, děkuji. Provincie je naše, parádička, tak. Hnedka tady nahodíme růst. Čtvrtý level za chvilku bude. Budovy, příjmy ze všech budov, může být, takže chceme růst. Jo, a samozřejmě tohle město je rozbité jak Dukla, no. Tady tohle město je rozbité. Počkat. Za chvíli budeme mít růst. Za pět tahů bych mohl mít čtvrté město. No, tak to určitě nebudu, to si rozhodně nechám. Tady to počká, to vylepšování tady počká, ten čtvrtý level chci rychlejt, protože tam už začínají být zajímavé jednotky, dostaneme se k skinkům, jakože k mágům. Samé lepší, prastará, čtyři levely, ha, to jsem to trošku zanedbal. Službou zavázám, potřebujeme ten bleskový úder, ten se hodí vždycky. Jo, skinkové nič. Tak nic, no. Gororok, ten jde zabrat tutok. Tohle už je cajk, tohle už je taková jako... Tohle je taková formalitka. 10 000, jsem rád, že máme zase nějaké prachy na účtu. Půjdeme semhle, tohle to když zkusíme zabrat. A přehodit to na... moment. Já tady mám někdy svého Kruxigora, na čemu jská skinku. Sauří ho. Ty jsi dobrý. Ty můžeš být generál? Skinkos může... Hele. On dostal nějaký nový žabíkuch. Taky dobré, moment. Rohatec. Prastarý Stegodon. No, já si myslím určitě, že si nahodíme i jako, že jo, máme nějak tady toho speciálního saura, máme tady Kroxigora, máme, uděláme jednoho skinka, slána, nějak si to tady poladíme. Já bych klidně tohle město, hele, expedice, já bych klidně tohle město, respektive tohle město, vyměnil s tebou za Plax. Jestli to všem klapne, to se uvidí. Maximálně půjdeme bojovat s Bordelaux, tam jako co už. S tím mám dohodu neutočení, že? No a ty duchové, to bych jako taky potřeboval. Ta konfederace prostě teďko nevychází, proč? Proč úroveň síly? Proč? Já se ptám, proč? Ono to nějak šlo? Když bychom vzali... Jasně. Já potřebuji vojenské spojenectví, protože když dám vojenské a požádám o armádu, oni mi ji dají, tak jim klesne vojenská síla. Pak by měli být náchylnější kluci šikovní k nějakým těm dohodám. By měly být kluci náchylnější. No, tak jo. Tak uvidíme. To je strašné, jak ty baráky jsou drahé. To je fakt hrozné. Postavil 3 domy a nechal jsem tam 10 litrů. To je... Hele, jsem si říkal, že to nebude mít, že to nebude všecko. Jenomže kluci tady podnikají drtivý protiúder, výborně, chlapci, já vám fandím. Protože tady podniknu drtivý protiúder taky já. Pořešíme, no, tam... chtěl by to nějaké skinkos, aspoň jedny.
Zbytek se doladí. Může být. Tady je otázka, co tady je za posadku. Můžeme tady chvilku kempovat, dát se dokupy, vyléčit se, ono to stejně nebude trvat relativně dlouho. Tím, že my tady máme baráčky, které to rychlost to léčení zvedají, takže to je taky pohodička. A jak jsme na tom s časem? Hele, s časem jsme tak, že bychom měli končit pomalu, ale jistě. Dáme si poslední tah, já vím, že to říkám často. Ale fakt si dáme poslední tah a pak se uvidí. Tady potřebuji tohle zabrat. Počkat, co je? Jo, já si říkám, že se nic neděje. Já jsem to nezmáčknu. Nevím, mně se asi líbí hrát za ještěrky v momentě, kdy nemusíte řešit ty armády a jako ve dvojce. I když je pravda, že když se tam hráli Mortal Empires, tak tohle jste neřešili, jo? Ale v oku víru, kde já jsem jako jediný hrál ještěrky, tak ty portály, ono se to potom dalo, ale museli jste mít armádu, která to bude bránit vždycky. Takže expanze vázla. A co my budeme dělat teď? Jako? Jestli půjdeme třeba Nehekaru? Já si navedu asi skinka a půjdu prozkoumat Nehekaru nebo něco. Tak, skinky nám to... Richard Křičík. A nejdřív tady mají to vojsko, to je vždycky nebezpečnější. Když si dám zrychlený pohyb, pomůže mi to k něčemu? Jo, protože já pak budu moct zůstat... na jeho území utábořený. A nějak to tady po to poladíme, tak... Chlapče, jedna šikovná, už jsi skoro ta... No, já nebudu mít prachy, jo. Wow. Já nebudu mít paňášky na to, abych to jen tak zabral. Hele. Borec si tady verbuje vojsko. Vojsko... z Moravské pláně. Zase statečná poražka. Dobře, to jsou hradby. Počkat, ne, no, bacha, ne, tady nemůžu být. Protože tady je ta posila. Sakra. Potřebujeme se dát dokupy. Potřebujeme se dát dokupy, no teď mi pacha, teď mě tady možná zmlátí, protože jestli vyleze tenhle na mě a to, měl bys jít bránit tady totok jako, ten se ti tady somruje do hradu, dělej s tím něco. Dobrá, dámy a pánové, jsme úplně bez peněz. Jakože úplně bez peněz. No ale co se dá dělat? To se snad nějak spraví. To druhou armádu potom zredukujeme a zlikvidujeme, nebo respektive propustíme. Až nebudeme potřebovat, vezmeme si třeba ty salamandry, vezmeme si, že jo, saury, co máme, vezmeme si tady tyhle, jsou prostě lepší. A nezrobíš nic. No nic. Tak jo, každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.